Protože milujete, když vám ukazuju, co nakupuju, tak jsem se rozhodla, že vám ukážu svůj dnešní nákup. Už jsem vám to jednou říkala, ale já si objednávám jídlo přes Foodoru a vždycky si tam najdu nějaký obchod, který mi to doručí rychle, protože já nikde nevím, na co budu mít chuť, takže si tam vždycky najdu obchod a ten mi to doručí třeba do 30 do 40 minut. Takže to hodně lidí vlastně jakoby neví, že si tam můžete objednat i nákup a nemusíte to nakupovat jenom jakoby restaurace a jídlo. Takže jdeme na to. Objednala jsem 2 svazky řetkviček, protože byly v akci. Potom tady mám hromadu další zeleniny, brokolici, okurku, tady ty mini bramburky, protože mám radši než takový ty obrovský bramburky, obrovský brambory, ne? A potom papriku, protože dneska chci dělat něco s pečenou zeleninou. To je všechno z téhle tašky. Druhá taška, jarní cibulka. Wow, tak ta je opravdu obrovská. Pak tady máme humus, tady ten humus je opravdu jako výborný. Já miluji tady ten anebo stezka a ten je taky strašně dobrý. Potom tady mám rukolu, kopr. Objednala jsem kopr, protože si chci zdobit jídla, ať vypadají trošku líp a myslím si, že ten kopr na tom bude vypadat fakt hezky. Potom tady tu malou mrkvičku, protože chci péct tu zeleninu, jak jsem vám říkala. A posledních pár věcí tady máme. Mletý kuřecí maso, to mám dneska do jednoho receptu, který bych vám chtěla i natočit. Potom tady ty kuřecí prsní řízky. Poslední 2 věci, co jsem koupila, jsou tady ty skyry, jsou s příchutí, protože když přítel občas nestíhá do práce, tak si jenom popadne tady ten skyr a dá si ho a on má radši s příchutí. Nemá rád úplně bez příchutě, takže on ho vždycky do sebe rychle kopne. A to je dnešní nákup.